Hlavně se nedívejte do kamery, jo. Výborně. Radši obec Zretnost, co? Ano. Je teplo, rodinné okrubu. Tak tady je to hnízdo. Já jsem si taky se dva chvilku počkal, jakové. Tady je to hnízdo neřesti, že? Vylepené tady. Jeden už sněh? Ano, tak, to je kobry. Já budu šetřit přes odpad. Já mám tam.